hlášení o nehodě. Ve 3 hodiny ráno se během bouře ztratilo několik robotů společnosti Universal Dynamics. Zachránit se je zřejmě nepodaří. Potřebuješ pomoci? Detekuji agresi. Vím, v čem je problém. Rozeznávám jazyk. Musíš se naučit, jak to u nás chodí. Ahoj. Hou se má za rodiče to první, co vidí. Což jsi byla ty. Teď jsi jeho máma. Na to nejsem naprogramovaná. Musíš se naučit plavat a lítat. Plavání je hračka. Naučím ho to tak, jako mamča mě. Plav! Je to nedochutče. Vyhlídky moc dobrý nemá. Budu ho chránit. Na podzim musí z ostrova odletět. Vydrž! Pro něj je to nebezpečnější než pro ostatní. Ale šanci tu má, co nemá v křídlech, musí dotáhnout srdcem. Najít tě nebylo snadné. Máš vadu. Cítím se dobře. Cítit bys neměla vůbec nic. Mami? Ne! Občas, chceme-li přežít, musíme zajít až za hranice svého naprogramování. Všechny vás ochráním. Máš rozkaz vrátit se domů. Ale já už doma jsem. Já jsem rozum v divočině.